Letošní koronavirová krize poznamenala všechny společenské akce, včetně tradičního vyšlapu v Moravských Knínicích Jdeme na chrousty. Jako májový se neuskutečnil vůbec, neboť to epidemiologická opatření české vlády neumožňovala, byl tedy naplánován v odloženém termínu na akci letního slunovratu pod Cyrilometodějskou kaplí v Moravských Knínicích, kteráž to byla předem plánována na čas podvečerní a vyšlap se tedy uskutečnil kolem poledne. Bohužel ani na náhradní termín neměla veřejnost nijak čas, takže na start se dostavila jen hrstka vyšlapuchtivých turistů a dětí bylo ještě méně. Takže nám pan starosta po předchozí domluvě na poslední chvíli zavolal, že přišlo velmi málo veřejnosti a neví, kde se budou a kdy se budou vůbec chrousti sbírat. Že možná až na večer na hrázi rybníka pod kaplí. Takže nakonec jsme s kamerou se vypravili až k hrázi, kde se uskutečnil ohlášený sběr chroustů, ale uskutečnil se zde i táborák a zahrála k posezení kapela Beznoc, která by hrála tak nebo tak. Takže házení žabiček do vody. No, to byly tři žabičky. Byli bobři a i chrosti, jo? No ty jsi vyhrála taky. My jsme byli kategorie. A kolik jste jich nazbírali? Kolik jsi jich nazbírala, ty chrosti? Já jsem měla 23, on měl 28. Ne, 38. 38, tolik chrostů? Jo, protože ona a já jsme byli jediný z kategorie. Alice a Kuba byli společně a pak by tam bylo ještě jedno dítě. Celých tomu chroustu. Takže dobrý, jo? Jo, takže se by měli zaučit na první místo. Aha. Můj děda bejval blázen, texaskej hasler. Na půdě nám po něm zůstal ošoupanej kvér. Ten kvér ho divovali všichni kámoši z okolí. A máma mi říkala, nehraj si s tou pistolí. Jenže já byl blázen, tak zralej pro malé, ze zdi
jsem sundával tenhle ten dědečku v bé, pak s kapsou vypolenou, chtěl jsem bejt chlap all right. Dolkou vykutánou, hrál jsem si na Bonnie and Clyde. To není žádnej žen, sotva jsem do ní vlítnul, nezazvím jsem jak čer. Místo jako kočka, já utíkám jak slon. Takže za chvíli mě veze policejní ránko. Okno břížovaný mě říká, že šluz, proto tu ve věznici zpívám tohle polso blues. Pravdu měla máma, radila nechoď s tou holkou. A tak ti mě říkala, nehraj si s tou pistolkou. Tak ti mě říkala, nehraj si s tou pistolkou. Kolik je smutného, když mraky černé jdou lidem nad hlavou smutnou dálavou. Já slyšel příběh, který velkou pravdu měl, za čas odletěl, každý zapomněl. Měl kapsu prázdnou, tenky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu vlčky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Tam, kde byl pláč, tam Frankie hezkou píseň měl, slzy neměl rád, chtěl se jenom smát. A když pak večer hrenče tiše usínaj, Frankie zpěv jde dál, nocí z písní dál. Měl kapsu prázdnou, Frankie louhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu mlčky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Tak Frankieho vám jednou našli, přestal žít, jeho srdce spí, když je smutně spí. Bůh ví a za co tenhle smíšek konec měl, farář píseň pěl, umíráček zněl. Měl kapsu prázdnou, Frankie louhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu mlčky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Děkuji.